Ahojky všichni, máme tu kompletní příběh o opuštěné školce. Vím, že někteří z vás první část již slyšeli a proto do popisku vydádám čas, kdy začne část druhá, abyste se tam mohli rovnou přesunout. Pracovala jsem ve školce, která je od roku 2001 opuštěná. První část. Přitáhnu si tlustou vlněnou šálu až k nosu, takže mi zakrývá celý obličej kromě očí, a už nedokážu vydržet, jak mě štípe vítr, který mi naráží na kůži. Možná vás zajímá, jaké důvody vedly 17-letou dívku, jako jsem já k tomu, aby to mrazivé prosincové ráno strávila bloumáním prázdnými ulicemi svého města. Místo, aby byla doma zachumlaná v útulné dece a vychutnávala si svůj oblíbený televizní pořad spolu s šálkem horké čokolády. No, nebyla to zrovna moje volba. Dobře, Cindy, chápu, že jsou svátky a ty si chceš odpočinout. Ale nechci, abys byla celý den přilepená na gauči a na internetu. A kromě toho ti zbývá jen pár měsíců do plnoletosti a je na čase aby se naučila zvládat povinnosti. Proto jsem se domluvila s nedalekou školkou a přihlásila tě na částečný úvazek. Budeš se starat o děti ve věku od 3 do 6 let od příštího pondělí až do konce prázdnin, každé dopoledne kromě víkendů. Matka mi to náhle oznámí den po začátku prázdnin. A tak jsem na cestě do školky, kde budu pracovat po dobu prázdnin, protože to řekla moje matka. Bez varování mi sdělí tuto novinu pouhé dva dny před tím, než mám začít pracovat. A tvrdošině odmítá odpověď ne. Zapomněla mi však říct, že abych se do školky dostala, budu muset strávit 20 minut chůze ve sněhové vánici, ze které mi drkotají zuby, a která mi znemožňuje cítit cokoliv na rukou a nohou, i když mám na sobě rukavice a boty, které jsou údajně vyrobené tak, aby mě před takovým počasím chránili. Je taková zima, že mám skoro pocit, jako by tam nebyly. Matka pro mě může přijet autem až po směně, protože ráno musela do práce. Při představě, že budu muset tento vyčerpávající proces denně opakovat si přeji, abych hned první den zamrzla na místě a na všechno zapomněla. Poté, co se mi nějakým způsobem podaří přežít tu první cestu, aniž bych se proměnila v lidský nanuk, dorazím na místo určení do čtvrtí na druhé straně města. Nebo alespoň podle pokynů, které mi dala matka. Stojím před schátralou staře vypadající budovou zastrčenou mezi dvěma činžovními domy v zadní uličce. Tohle by měla být školka, ve které budu pracovat, ale nemá žádné nápisy ani žádné oznámení, které by sdělovalo její účel. Vlastně, když se přiblížím k jejím oknům a nakouknu dovnitř, zdá se, že je úplně prázdná. Zavolám matce a zeptám se jí, jestli je adresa, kterou mi dala, správná. Ano, ujistí mě, že je to skutečně ta, kterou jí poskytl ten, koho oslovila, když žádala o práci pro mě. Cítím se podvedená, bezmocná a rozlobená. Ne na matku, protože chápu, že její chyba to není, ale na ty, kteří jí tu adresu sdělili. Jsou vedoucí té školky tak naprosto neschopní, že novým zaměstnancům poskytují špatné instrukce a omylem je zavedou do jakéhosi opuštěného skladu? Promarnila jsem snad celé dopoledne tím, že jsem se zbytečně vydala do sněhové vánice? Odpovědi na tyto otázky zatím neznám, ale vím, že mrznu a jsem ztracená ve čtvrti, kde jsem byla jen jednou nebo dvakrát v životě. A tak se rozhodnu najít nejbližší místo, kde bych si mohla odpočinout a zahřát se, což je nakonec kavárna za rohem, která zároveň slouží jako noclehárna pro ty, kdo nutně potřebují přespat za nízkou cenu. Tak, co tady dělá taková dívenka jako ty, když venku zuří takové mrazivé počasí? Myslel jsem, že dnes nebudu mít žádné zákazníky, zvlášť ne takhle brzy ráno. Zeptá se barista zatímco já usrkávám lahodné kapučíno, které jsem si objednala. Kromě něj jsem v kavárně jediná, takže se nejspíš těšil, že se se mnou pustí do konverzace, aby zahnal nudu. Ucházela jsem se o práci v jedné školce, která by měla být někde tady poblíž, ale dali mi špatnou adresu a já ji nemůžu najít. Nevíte o ní náhodou něco? Zeptám se. Školka, je mi líto, děvče, ale ten, kdo ti tu adresu dal, by měl zapracovat na svém orientačním smyslu, protože pokud vím, tak v téhle čtvrti už žádné školky nejsou. Před mnoha lety tu jedna byla, ale jestli se nepletu, tak ji zavřeli někdy na začátku roku 2000. Prý se tam stala nějaká podezřelá nehoda, do které bylo zapleteno jedno dítě a někdo z personálu. Ale necituj mě, jen jsem slyšel nějaké fámy, které nejspíš zveličovaly věci kvůli dramatu. Ještě jsem v téhle čtvrti ani nepracoval, když se to všechno stalo. Ta budova pořád stojí v té zadní uličce hned za rohem, ale je už 20 let opuštěná. Pochybuju, že tam najdeš něco užitečného, vysvětlí barista. Slyšet tato slova bylo, jako kdyby mě někdo probudil kýblem vody do obličeje jako zjevení, které převrátilo můj postoj k současné situaci na ruby. Od rozhořčení a nelibosti ke zvědavosti a fascinovanosti. I jsem si jistá, že opuštěná školka, o které barista mluvil a schátralá budova, ke které mě navedli, jsou jedno a to též. Teď si jsem jistá, že celá tahle věc musí být mnohem víc než pouhý omyl nebo náhoda. Věděli, že v sousedství je školka, ale nevěděli, že je opuštěná? Ale to nedává smysl, pokud školka už nefunguje, nemohou mě na práci najmout, protože to znamená, že firma, která mě měla najmout, už prostě neexistuje. Potřebuju tomu přijít na kloup a tak hnána nově nabitou motivací znovu zamířím k té záhadné budově v zadní uličce, k takzvané opuštěné školce. Vylezu na její okna a vniknu dovnitř přesvědčená, že mě to přivede k novým objevům, které mi umožní dát dohromady ten zmatek, do kterého jsem se nedobrovolně dostala. Navíc máma je ještě v práci, takže pokud bych se chtěla vrátit domů, musela bych tam dojít pěšky a to se v žádném případě nestane. Vnitřek budovy je stejně opuštěný a ponurý jako vnějšek. Stěny jsou zašlé a plesnivé a téměř v každém rohu jsou pavučiny. Znovu si zakryju obličej šálou, ale tentokrát to není kvůli chladu. Nýbrž kvůli možné přítomnosti azbestu. Dispozice budovy se skládá z různě velkých místností, které byly nejspíš dětskými hernami, kde si kdysi hráli děti, které navštěvovali školku, soudě podle množství starých hraček, rozesetých všude kolem. Na těch hračkách však něco nesedí vypadají zašle a rozbitě, ale ne tak, jak by člověk čekal od hraček, které 20 let leželi netknuté, a vypadají, jako by je někdo poškodil schválně. Ale kdo by něco takového mohl udělat? Děti, které kdysi navštěvovali školku? Připadá mi to dost nepravděpodobné, že by je personál školky nechal jen tak zničit všechny hračky a ponechal je tam bez zjevného důvodu. Jedna z heren vede na malý uzavřený dvorek plný dětských atrakcí, jako je skluzavka, houpací koník a pár houpaček, které však vypadají v hrozném stavu zarostlé vysokou trávou. Je to trochu melancholické místo, které nejspíš přinášelo radost mnoha malým chlapcům a dívkám, a to se nyní změnilo v depresivní prázdnou skořápku svého někdejšího já. Je to škoda, protože jistě budova je schátralá, ale vypadá to, že by se po vyčištění dala snadno obnovit a znovu využít. Ještě víc mě to přímě je přemýšlet o příčině jejího uzavření a o záhadné nehodě, o které mi vyprávěl barista. Všimnu si stěny plné různých starých krezeb vytvořených nejspíš dětmi, které sem chodívaly. Tyto počmárané kusy papíru zplesnivěly a získali nažloutlý odstín nenepodobný stěně, na které visí, ale jinak se zdají být docela obyčejnými kresbami, dokud si nevšimnu jedné, která mě donutí se na pár vteřin zastavit a zkontrolovat, jestli to, co vidím, je opravdu skutečné. Je to kresba zobrazující dvojici dospívajících dívek. Jednu z dívek, která znázorňuje blondýnku, se světlým kavkazským odstínem pleti nepoznávám ale ta druhá má na sobě kabát, čepici z bambulí, vlněnou šálu, pár rukavic a boty totožné s oblečením, které mám přesně v tuto chvíli na sobě já. Její odstín pleti, barva vlasů a očí jsou také stejné jako moje. A k tomu všemu detail, ze kterého mi zbledla kůže. Jméno napsané velkými písmeny přímo pod oběma dívkami. Cindy a... Je zřejmé, že na kresbě chybí kousek papíru, kde by vedle mého jména bylo napsáno jméno té neznámé druhé dívky. Kdo. kdo je tam? Pronesu nervózně, když uslyším něco, co zní jako vysoký smích, protože se stále snažím zpracovat tu objevenou kresbu. Nedostane se mi žádné odpovědi. O pár vteřin později věknu v panice, když ucítím něco, co mohu popsat jen jako neviditelnou postavu běžící přímo kolem mě. Nevidím ji ani neslyším, ale přísahám, že jsem cítila, jak se něco pohybuje jen pár centimetrů od mého těla. Rozhodnu se, že už jsem viděla dost a zamířím rovnou k oknu, kterým jsem do budovy vstoupila, jen abych zjistila, že je nějak zamčené. Přestože jsem přesvědčená, že jsem ho nechala otevřené, když jsem sem vstupovala. S Cindy. Z dálky je slyšet něco jako zkreslené, sotva srozumitelné sténání. Na vteřinu si skoro myslím, že jsem zaslechla, jak někdo vyslovuje nebo se spíš snaží vyslovit něco, co zní velmi podobně jako moje jméno. Pohled, který se mi naskytne, když se otočím a podívám se na toho, kdo to zlověstné mumlání vykřikl, mě ochromí hrůzou. Na druhém konci chodby, která se rozvětvuje do různých heren, stojí dvojce stínových postav. Jedna vypadá zhruba stejně vysoká jako já, zatímco druhá je velká jako dítě předškolního věku kůže obou vypadá příšerně popálená a roztavená, jako by byla z vosku a rozpadala se, ale nikdy se jí nepodařilo proces dokončit. Kromě několika tenkých pramínků vlasů, které jim volně vysí z hlavy, jsou prakticky plešatí. A jejich ohraničené obličeje jsou téměř bez rysů až na pár malých dutých otvorů, o kterých předpokládám, že jsou jejich oči nebo alespoň to, co z nich zbylo. Jsem naprosto vyděšená tak, že se nedokážu hýbat, křičet, plakat ani dělat nic jiného, než jen nehybně stát a zírat na ně. Třesu se strachy, moje tělo i mysli jsou v takovém stresu, že si opravdu myslím, že každou chvíli omdlím. Dodnes netuším, jak se mi podařilo zachovat klid. Z šoku se vytrhnu, jakmile se obě postavy začnou přibližovat ke mně. Jejich postup je pomalý a mučivý, zdá se, že je bolí každý krok vpřed, protože opakují stejné sténání, jaké jsem slyšela předtím. Uvolním všechno napětí, křičím z plných plic a utíkám pryč v naději, že najdu úkryt. Vyběhnu po schodišti, které vede do horního patra školky, které jsem ještě neproskoumala. Je mnohem menší než přízemí, skládá se jen z nechutné toalety, která smrdí přesně tak, jak si představujete, že smrdí záchod, který se 20 let neuklízel. A je tu místo, které vypadá jako jídelna z kuchyní, která s ním přímo sousedí. Jídelna je plná stolů a židlí rozesetých po podlaze spolu s rozbitou CRT televizí a hromadou starých VHS kazet s několika kreslenými filmy a dětskými pořady určenými pro předškolní publikum. Schovám se v kuchyni, kde se vedle jednoho nebo dvou švábů nachází různé prázdné police a skříně. Vmáčknu se do malé skříně a doufám v to nejlepší. Po několika vteřinách ticha zaslechnu, jak se obě entity potulují jídelnou, přestože jsem je neslyšela stoupat po schodech, které museli zdolat, aby se sem dostali. Blíží se ke kuchyni, zatímco já sedím ve skříni a snažím se nehýbat ani brvou a nevydávat žádné zvuky. Zdá se, že se přibližují, blíží se k mému úkrytu, jako by celou dobu věděli, že tam jsem. Cindy! Oba pronesou, tentokrát jsem si jistá, že jsi mě slyšela vyslovit své jméno. Přes veškerou snahu udržet dveře skříně zavřené se otevřou, když mi po tváři začínají stékat slzy. Obě postavy stojí přede mnou. Agresivně se ke mně vrhají a chytají mě za ruce a nohy. Ve chvíli, kdy se s nimi dostanu do fyzického kontaktu, pocítím vlnu bodavé bolesti po celém těle, jako by mě zasáhl elektrický proud. Je to nesnesitelně bolestivé, ale trvá to jen okamžik, protože poté hned ztrácím vědomí probudím se uvnitř téže skříně, v ní jsem byla chycena a úlevu, kterou pocítím, když se přesvědčím, že jsem stále naživu a celá, vystřídá znepokojení, když si uvědomím, že ty dvě entity nikde nejsou. Od této chvíle se můj zmatek jen zvětšuje, protože netrvá dlouho, než zjistím, že kuchyně i jídelna nevypadají tak, jak vypadaly před mým omdlením, jako vůbec. Nevím, jak dlouho jsem byla v bezvědomí, ale dříve špinavá a schátralá místnost je najednou v bezvadném stavu. Všechno je čisté, po švábech a pavučinách není ani památky, židle a stoly už nejsou rozbité a na podlaze, ale jsou pečlivě srovnané, jako by tam měl brzy někdo jíst. Televize a VHS kazety taky, dokonce i světla teď najednou fungují. Je to snad nějaký sen? Chvíli přemýšlím, jestli jsem neupadla do kómatu, protože nedokážu najít žádné logické vysvětlení. Štípnu se, abych si ověřila, jestli jsem vzhůru nebo ne. A štípnutí cítím, což znamená, že se to děje doopravdy. Sestoupím po schodišti naprosto zmatená, abych zjistila, že i přízemí najednou vypadá, jako by bylo v jednom okamžiku nevysvětlitelně zrekonstruováno. Stěny teď jsou vymalované pestrými barvami a vyzdobené plagáty samolepkami a nástěnými malbami. Dříve rozbité hračky v hernách jsou nyní úhledně srovnané v regálech a skoro to vypadá, jako by právě dorazily přímo z montážní linky. Říct, že mě to vyvedlo z míry, by bylo hodně slabé slovo. Co se to sakra děje? Když uslyším soubor vysokých hlásků vycházejících z heren, začne se mi opět zrychlovat tep, protože si myslím, že se ty dvě entity znovu objevily. A kdyby tomu tak bylo, asi bych nebyla tak šokovaná, jako když zjistím, že zdrojem těch hlasů jsou děti. Obyčejné děti, prostě parta malých kluků a holek, kteří se baví několika různými způsoby. Nezdá se, že by na nich bylo něco paranormálního. Některé si hrají uvnitř s hračkami a jeden s druhým, jiné si hrají s výtvarnými potřebami a další si hrají na dvorku, který je stejný jako zbytek budovy. Nevysvětlitelným způsobem zbaven všech stop rozkladu a je na něj teď krásný pohled, který téměř vybízí k tomu, abyste šli ven řádit. Je zima a sněží, ale děti hrající si na dvorku jsou dobře zahalené a nenechávají si nízkými teplotami zkazit zábavu. Některé děti na mě začnou mlčky zírat v domění, že si jich nevšímám a otáčí se ke mně zády a hravě se chichotají, jakmile si uvědomí, že vím, že mě pozorují. Hej, ty, co si myslíš, že tady děláš? Jak ses dostala dovnitř? Co pak nevíš, že tohle je školka pro malé děti? Radši mi to hned vysvětli, nebo to budeš muset vysvětlovat policajtům. Křičí na mě mladá žena se starým flipovým telefonem. Stejným, jaké byly v módě v roce 2000. Já já se omlouvám, madam. Já, um, když jsem sem vstoupila, vypadalo to tu prázdně, tak jsem. tak jsem se rozhodla vejít oknem a pak se děly věci a... O to stejně nejde. Jde o to, že se jmenuju Cindy a přišla jsem sem, protože jsem se ucházela o práci. Mám pomáhat s hlídáním dětí. Nervózně odpovím a začnu improvizovat s odpovědí na otázku, na kterou jsem nebyla připravená. Aha, když už si to zmínila, vzpomínám si, že mi říkali o novém zaměstnanci, který k nám brzy nastoupí. Odpus mi prosím mou reakci. Jmenuji se Rebeka, těší mě, že tě poznávám. Nečekala jsem, že přijdeš dnes, neřekli mi přesné datum tvého příchodu, nejspíš jen něčí omyl. Každopádně tě vítám v naší skromné školce. Můžeš si odložit zimní výbavu, tahle budova je vybavena topením, aby tu všem bylo teplo a útulno. Rebeka vysvětlí. Děkuji, Rebeko, ale myslím, že si zimní oblečení nechám, protože máš pravdu, tohle byl omyl. Takže, co kdybychom to dneska ukončili a uvidíme, co zítra, ano? Řeknu, než se dám do rychlé chůze, vezmu čáru ke vchodovým dveřím a konečně výjdu z té budovy. Snažím se zavolat mámě na telefon, aby ji požádala, aby jsem přijela a odvezla mě domů svým autem, ale nedává to smysl. Při každém pokusu se mi jen ozve hlasová schránka s tím, že číslo, na které volám, neexistuje. Nevím, co mám dělat, rozhodnu se vrátit do kavárny z dřívějška. Dobrý den, co pro vás mohu udělat? Zeptá se barista, jenže to není ten samý člověk, kterého jsem potkala předtím. Muž středního věku nikde není a místo něj tu stojí žena, která vypadá zhruba stejně stará jako Rebeka. Dobrý den, přišla jsem si sem jen na chvíli odpočinout, bylo to opravdu náročné ráno, odpovím. Um, jistě, chovejte se jako doma. Mimochodem, je všechno v pořádku? Zeptá se, když si všimne mého ustaraného pohledu. To nic, jen jsem nečekala, že tu potkám vás. Navštívila jsem tento podnik před pár hodinami a byl tu jiný barista. Musí to být váš kolega, že? Vysvětluji. O čem to mluvíte? Já jsem jediná baristka, která tu pracuje. Strávila jsem v této kavárně celé dopoledne a vás jsem tu ještě neviděla. Určitě ta kavárna, kterou jste navštívila před pár hodinami, nebyla někde jinde? Baristka zmateně odpoví. Ano, jsem si naprosto jistá, že to je přesně ta samá kavárna. Nejdřív školka a teď tohle. Vážně, jako by se vesmír rozhodl, že ráno je ideální čas na to, abych se zbláznila. Než však stačím zapochybovat o svém zdravém rozumu, spatřím hned vedle pultu kavárny kalendář, který mi vyrazí dech. Je na něm uvedeno datum prosinec 2001. Část druhá Přespím v kavárně, protože to je zároveň levný penzion, o čem jsem se tuším zmínila už minule. Pokoj, ve kterém spím, není ničím zvláštní, je dokonale funkční, se slušnou postelí, malou koupelnou, komodou a skříní na uložení těch několika málo věcí, které mám. A dokonce i s CRT televizí, která na dnešní poměry vypadá dost zastarale, ale nezapomeňte, že jediný důvod, proč v té kavárně přespávám, je ten, že jsem se po děsivém paranormálním neštěstí ve školce nějak vrátila v čase. Toho rána před snídaní zapnu CRT televizi a pustím si zprávy, abych se ujistila, že jsem opravdu cestovala časem. Zprávy, které vysílají, jsou skutečně jednoznačně z prosince 2001. A jsou to živé vstupy, takže ano. I když se to můj ubohý mozek snaží pochopit, tohle se děje doopravdy. Potřebuji tomu přijít na kloub a jediné místo, kde budu moci najít způsob, jak to vyřešit a dostat se z téhle šlamastiky, je to samé místo, kde jsem se do té šlamastiky dostala. Školka. Takže poté, co se zbalím, se vydám směrem k té obávané budově. Když jsem šla do školky poprvé, byla nesnesitelná zima. Vlastně právě to byla jedna z mých hlavních výtek proti tomu, že jsem tam musela jít pěšky a počasí v roce 2001 je stejně mrazivé. Ale protože kavárna a školka jsou od sebe vzdálené jen pět minut chůze, tak mi tentokrát zima zdaleka tolik nevadí. Když dojdu do zadní uličky, kde se školka nachází, uslyším něco, co zní jako kroky přímo za mnou, jako by mě někdo sledoval. Otočím se a zjistím, že hned za mnou stojí dospívající dívka, která vypadá zhruba stejně stará a vysoká jako já, ale její celkový vzhled si nedokážu dobře představit. Protože je stejně jako já značně zahalená v zimním oblečení. Um, ahoj, ty mě sleduješ? Zeptám se. Cože ne, mířím do školky, která se nachází přímo v téhle uličce odpoví. Počkej vážně, já tam jdu taky. Proč tam jdeš, jestli se můžu zeptat? Řeknu udiveně. Byla jsem najata, abych tu pracovala na částečný úvazek a pomáhala se starat o děti. Je to vlastně můj první den. Vysvětlí mi. No páni, já byla přijata na stejnou práci. Technicky vzato můj první den byl včera, ale nešlo to podle očekávání. A proto se vracím dnes. Mimochodem jmenují se Cindy. Řeknu ještě víc šokovaná, než jsem byla. Mohla bych jí varovat před nebezpečím té školky a málem to i udělám. Ale rozhodnutí na poslední chvíli mě přimělo zmínit názor, protože usoudím, že možnost, že by mi uvěřila, je tak mizivá, že nestojí za to se o to pokoušet, alespoň ne v tuhle chvíli. Nechci na první dojem působit jako pomatený podivín. Já jsem Molly, ráda tě poznávám. Nečekala jsem, že budu mít kolegyni, ale hele, myslím, že to bude fajn. Radostně se představí. Konečně z Molly dorazíme do školky. Jakmile sundáme zimní oblečení, mám lepší příležitost zhodnotit Mollyn vzhled. Je stejně vysoká a štíhlá jako já, ale její světlé rovné vlasy a světlá kavkaská pleť kontrastují s mou snědou pletí a tmavými kudrnami. Brzy nás přivítá Rebeka, žena, která má na starosti péči o děti a s ní jsem se seznámila už předchozího dne. Školka je ve stejném stavu, jako když jsem ji viděla naposledy. Nahony vzdálená opuštěné schátrlé budově, kterou byla v době mé první návštěvy. Tak podívejme, kdo to je, říkala, jsi, že se jmenuješ Cindy, nemám pravdu? Promiň, ale včera jsi odešla tak náhle, že jsem si myslela, že už se nikdy nevrátíš. Kdo je ta dívka, kterou jsi přivedla sebou? Rebeka se na mě podívá. Jmenuje se Molly a taky jsem přišla pracovat, odpovím. To jako vážně. Poslední dobou mi nikdo nic neřekne. Na druhou stranu já nejsem tak, do vyplácí výplaty, takže mi do toho asi nic není. Každopádně vás obě ve školce vítám. Můžete hned začít směnu, Rebeka odvětí. A tak z Molito dopoledne normálně pracujeme ve školce, jen se bavíme, hrajeme si s dětmi, děláme nějaké výtvarné práce. A občas zasáhneme do menšího sporu mezi předškoláky, ale upřímně řečeno, ty jsou spíš výjimečné, protože děti, které školku navštěvují, jsou překvapivě dobře vychované. Dojde to tak daleko, že si práci v této školce užívám natolik, že jsem skoro zapomněla na to, že jsem cestovala časem a na to, jak strašný zážitek byl předchozí den s opuštěnou školkou a dvojicí přízraků, které mě pronásledovali a pak mě nějakým způsobem poslali zpátky v čase. Z se rozhodneme, že uspořádáme malou výtvarnou soutěž, ve které děti vyzveme, aby nakreslili něco hezkého a pak jejich díla posoudíme a vyhlásíme vítěze. I když vlastně máme v plánu vyhlásit za vítěze všechny, protože nechceme nikoho zklamat. Ach, Cindy, podívej. Nejsme rozkošné? Řekne Molly, když mi ukazuje kresbu, kterou nakreslilo jedno dítě a na které jsme vyobrazeny já a Molly a pod ní jsou napsána jména Cindy a Molly. Ale nevěnuji tomu pozornost, protože jsem příliš zaneprázněna kresbou, kterou nakreslil malý chlapec jménem Hugh nakreslil dvojici známých postav bledých a sešlých se sotva rozeznatelnými rysy v obličej. Jedna z nich je výrazně vyšší než ta druhá. Nepochybuji o tom, že to jsou ty bytosti, se kterými jsem se setkala předchozího dne. Hugh, proč jsi vybral právě tyto bytosti? Nervózně se zeptám, když se mi vrátí děsivé vzpomínky na předchozí den. Protože jsem je předtím viděl na dvorku, pozorovali mě. Odpoví chlapec nenuceně, zatímco mě běhám ráz po zádech. Okamžitě se rozběhnu na dvorek školky, ale nikoho nevidím. Hej, Cindy, co se děje? Kam jdeš? Molly se zmateně zeptá. To to nic není, Moli, neboj se. Odpovím a vyloudím na tváři nucený úsměv. Přišel čas, aby se děti vrátili domů, zatímco mě stále pohlcuje paranoja. Ten hrozný pocit se ještě prohloubí, když zjistíme, že se Hugh ztratil. Rebeka pověří Moli a mě, abychom ho hledali, zatímco ona a ostatní děti opustí budovu a nechají nás v tom samotné. Cindy, nesnaž se to skrývat, něco tě znepokojuje. Chováš se divně od té doby, co ti Hugh ukázal tu strašidelnou kresbu, kterou nakreslil, řekne Molly. Vysvětlím ti to později, teď se musíme soustředit na to, abychom Hugha našli, odpovím. O pár vteřin později uslyšíme něco, co zní jako vysoké dětské chichotání, přicházející z horního patra. Spěcháme do kuchyně, odkud zvuk přicházel, ale ten, koho tam najdeme, není Hiu, ale spíš jistá dvojce známých bytostí. Od doby, kdy jsem je viděla naposledy, se ani trochu nezměnili. Což mě přivádí k otázce, jestli jsou tu proto, že také odešly v roce 2001, nebo proto, že jsou to ty samé, které jsem našla ve svém roce a které mě poslali zpět v čase, přičemž to druhé mi nezní tak přitažené za vlasy vzhledem k tomu, že právě oni byli důvodem, proč jsem se vůbec přenesla do minulosti. Molly nemá slov a je ochromená strachem stejně jako já, když jsem se s nimi setkala poprvé. Naštěstí jsem u toho, abych ji chytila za ruku a pobídla k útěku, jakmile si všimnu, že se k nám začínají přibližovat. Utíkáme dolů, schováme se v herně a zamkneme za sebou dveře. Co, co to sakra je? Co se to tu sakra děje? Muli vzliká a po tváři se jí kutálí slzy. Nejsem si úplně jistá, ale když jsem ti předtím říkala, že můj první den nevyšel podle plánu, měla jsem na mysli tohle. Neřekla jsem ti o tom, protože bys mi v žádném případě nevěřila, pokud bys je neviděla, odpovím. Pak uslyšíme něco, co zní jako zoufalý pláč malého dítěte, který vychází přímo z herny. To je Hugh, co mu to dělají? Musíme mu pomoct. Moli křičí čím dál zoufalej. Počkej, Moli, uklidni se. Co když je to jen trik, kterým nás chtějí vylákat ven? Varuju ji, ale ona mě neposlouchá a blíží se ke dveřím. Musíme se odsud dostat, tohle už nevydržím. Křičí, když otevírá dveře a na druhé straně nachází jednu z bytostí. Tu menší, která se k ní pomalu blíží. Moli uskočí dozadu a začne ustupovat s panickým křikem, zatímco se k ní ta bytost plazí. Neváhám popadnu malou dřevinou židli, která se v té herně nachází, a vší silou s ní do toho tovora udeřím. Bytost se zapotácí a my toho využijeme k útěku z herny. Druhá bytost ta větší se zhmotní hned za námi. Rozhodneme se, že se rozdělíme a schováme se na různých místech ve snaze jí dezorientovat. I když zpětně uznávám, že to nebylo zrovna chytré rozhodnutí. Vzhledem k tomu, že držet se pohromadě bylo doslova to, co právě zachránilo moly před polapením. Ale opravdu nám to můžete mít za zlé. I jsme uprostřed extrémně vypjaté situace a v takových případech má většina lidí tendenci dávat přednost impulzivním rozhodnutím ve zlomku vteřiny před rozumem, i když si později uvědomí, že to rozhodnutí nebylo z dlouhodobého hlediska nejlepší. Molis jako úkryt vybere toaletu zatímco já stále ještě bloudím po budově a hledám tu svou skrýž. Nakonec se rozhodnu schovat v komoře na druhé straně dveří, na kterých je nápis nevstupovat. Ukáže se, že je to kotel na školky. Jsou ty příšery pryč? Pronese vysoký hlas, který mě vyděsí, než si uvědomím, že nepochází od nikoho jiného než od Hugha, který je v místnosti také. Hugh, díky bohu, že jsi v pořádku. Co děláš v téhle místnosti? S úlevou se zeptám. Dali mě sem a pak počkali, až všichni opustí školku. Ale pak se dozvěděli, že uvnitř ještě někdo je a šli za ním, vysvětlí mi kluk. Moli z dálky křičí, entity se vydali za ní. Tohle je už po druhé, co se zaměřili konkrétně na Moli, což je zvláštní, protože jsem to byla já, kdo se s nimi předešlého dne setkal. Vlastně, když jsem se s nimi střetla poprvé, tak se sakra usilovně snažili chytit mě. Dokonce se zdálo, že při pronásledování křičí moje jméno. Tak co má znamenat ta nová posedlost Molly? Trvám na tom, aby Hugh zůstal tady, zatímco já spichám Molly na pomoc. Obě entity se chystají vstoupit na toalety, kde se Molly schovává. Já vážně potřebuju na záchod. Hugh křičí, když běží směrem k toaletám, přestože jsem mu nařídila, aby zůstal v kotelně. I když to byla tak trochu moje chyba, že jsem bláhově očekávala, že mě rozrušené batole, které uvízlo v nebezpečné situaci a které jsem právě potkala, poslechne. Ne! Křičím, když k němu začnu sprintovat. Jakmile obě entity spatří dítě, nechají moly na pokoji a teleportují se přímo k Hughovi a obklopí ho dřív, než se k němu dostanu já. Moli a já se znovu setkáme. Zatímco větší entita postupuje směrem k nám, ta menší se věnuje Hughovi. I jsme od dítěte úplně odříznutí, museli bychom nějak obejít obě entity, abychom se k němu dostali a to se nám v žádném případě nepodaří. Větší bytost nás neúnavně pronásleduje a nedává nám čase nadechnout. Jediné, co můžeme dělat, je utíkat a jediná cesta, kterou se můžeme vydat, je běžet přímo k východu. To znamená, že musíme a nechat tam. Ale i když se nám ta představa nelíbí, nemáme jinou možnost. Hlavní dveře jsou zamčené a tak do nich začneme kopat a tlačit na ně ze všech sil. Podaří se nám je násilím otevřít, kdy vzdálenost mezi námi a tím tvorem je jen pár metrů. S křikem vyběhneme ven z budovy a venku na sněhu si dáme pár minut na to, abychom popadli dech. Musíme jít domů, můžeme zavolat policii a nechat je, ať si s tím poradí sami, Molly vykřikne. A co jim řekneme, když jim řekneme o těch stvořeních, budou si v lepším případě myslet, že si z nich chceme vystřelit. A v horším případě skončíme v blázinci, protestují. Jo, máš pravdu, ale stejně, co ty potvory tomu chudákovi klukovi udělají? Bože, co když ho zabijou? Řekne Molly. Nezabijí ho, neboj. Nevím, co chtějí, ale jsem si docela jistá, že ho nechtějí zabít. Ani nás nechtějí zabít. Kdyby to tak bylo, mohli to klidně udělat, když jsem je včera večer poprvé potkala. Ale oni mě nechali jen v bezvědomí, když mě chytili. A pak... Vysvětluju, než se rozhodnu větu nedokončit, protože by to znamenalo přiznat moli, že jsem cestovatel v čase z budoucnosti. A pak co? Pobídne mě, abych pokračovala. Tak jsem se probudila ve školce a oni byli prostě pryč, odpovím. Každopádně je mi hýu líto, ale stát tady v mrazu nikomu nepomůže. Mrznu. Myslím, že se musíme vrátit domů a odpočinout si, Molina vrhne. Já, já nemůžu, nejsem odsud. Matka mi dala nějaké peníze a já za ně včera přespala v nedalekém penzionu. Ale nemám dost peněz na to, abych to udělala znovu, přiznám se. To je v pohodě, jestli chceš, můžeš žít ke mně. Rodičům to určitě nebude vadit, Moli odpoví. Díky, Moli. A tak opět opouštím školku a získávám na této cestě novou kamarádku. Ale jestli si myslíte, že tím moje děsivá odizea skončila, tak se můžete zamyslet znovu. Finální část Molly, hej Moli, jsi vzhůru? Zašeptám z madrace, na které spím v molíně do mě. Uh, už jsem, co se děje? Molly ospale odpoví, když zívne a protře si oči. Musíme jít, musíme se vrátit do té školky, řeknu. Zbláznila ses, včerejšek byl nejtraumatičtější den v mém životě. A nechci si ho znovu zopakovat. Kromě toho jsme včera proti těm věcem neměli šanci a jsem si jistá, že se to dneska nezmění. Molly si postěžuje. Já vím, ale musíme. Hugh je pořád uvnitř, pamatuješ? Navíc to místo potřebuju, je to jediná možnost, jak se vrátit. Pronesu, než si uvědomím, že jsem zase omylem vytáhla své malé tajemství. Vrátit se kam? No tak, Cindy. Zase se chováš děsivě tajemně. Mám z toho pocit, že něco skrýváš a to mi dělá starosti. Zvlášť po tom, co se stalo v té školce. Nic ve zlém, ale už po třetí mě takhle děsíš a to jsem ti poznala doslova včera. Molly vykřikne a dožaduje se vysvětlení. Zhluboka se nadechnu, než se konečně přiznám. No tak dobře. Molly, já víš, já jsem cestovatel v čase. Vypadá to, že jsme obě stejně staré a svým způsobem je to pravda. Ale taky to tak trochu pravda není, protože jsme v roce 2001, ale já se narodím až v roce 2004. Pocházím z budoucnosti vzdálené 20 let. Najali mě do školky, ale když jsem tam ve své době přišla, zjistila jsem, že je opuštěná. Pak jsem se setkala s těmi dvěma bytostmi a snažila se schovat, ale oni mě chytili. Poté jsem omdlela, a když jsem se probudila, byla jsem najednou v roce 2001. Proto se musím vrátit do školky, protože je to místo, kde mě poslali zpátky v čase. A jediné místo, o kterém vím, kde se snad budu moct vrátit do své současnosti. Vysvětluji a cítím velkou úlevu, jakmile ze sebe všechno dostanu. Následuje několik vteřin ticha během nich šmoli zpracovává všechno, co jsem řekla. Páni, je to hodně, co musím vstřebat, pronese v úžasu. Já vím, to je v pořádku, jestli mi nechceš věřit, ujistím ji. Ne, já, já ti věřím, je to snadné, když ti jednou doslova pronásledují příznaky. Jde jen o to, že ze všech věcí, které jsem čekala, tohle rozhodně nebylo ono. Čekala jsem něco ve smyslu, že máš k těm entitám zvláštní vztah, protože straší tvou rodinu už po generace, nebo že jsou to duchové zemřelých příbuzných. Nebo že jsi tajně taky jednou z nich, nebo něco takového, Molly připustí. Chápeš, proč se musím vrátit? Nemusíš tam jít, jestli nechceš, ale já to musím udělat. Nejde mi jen o to, abych se vrátila domů, chci taky vědět, kdo nebo co jsou ty věci zač, řeknu. Ale proč jít zrovna teď? Je teprve šest ráno, do otevření školky zbývají ještě dvě hodiny. Navíc se vsadím, že venku je takhle brzy ráno ukrutný mráz, zeptá se Molly. Právě proto tam musí jít hned. Nechci, aby se to tam zaplnilo dětmi, kdyby se to ještě zhoršilo. Upřesním. A tak se obléknu a připravím se k odchodu. Zrovna, když se chystám víc molí na domu, slyším, jak si za mnou obléká zimní oblečení. Počkej, ty jdeš taky? Zeptám se, vzhledem k tomu, že ještě před pár minutami otevřeně proti tomu protestovala, aby šla do školky. Jo, nerada bych tě nechala samotnou, kdyby se ti stalo něco zlého. Navíc jsem právě zjistila, že jsi z budoucnosti. To bys musela být blázen, aby se zavzdala příležitosti strávit chvíli s cestovatelem v čase. Molly vykřikne. Když jdeme do školky, Molly mě neustále bombarduje hloupými otázkami o budoucnosti, týkajícími se jejich bláznivých a nereálných očekáváních, které mě nevyhnutelně rozesmívají alespoň odvádějí mou pozornost od cichravého počasí a také od toho, že jdeme do školky bez plánu. Ani nás nenapadlo mít u sebe zbraň. Předchozího večera, když jsme ještě byli u Moli doma, i jsme se rozhodli hledat na internetu způsoby, jak porazit ty potvory ze školky. Tedy ty z roku 2001 a to pomocí Molína objemného počítače, který je pro ní nejnovějším modelem, a pro mě fascinující archaickou relikví. Jediné, co se nám podařilo najít, bylo několik přihlouplých internetových fór, pojednávajících o paranormálních entitách s absurdními metodami, jak se s nimi vypořádat, které si lidé, kteří je psali, pravděpodobně vymysleli. Jeden z nich vyniká tím, že tvrdí, že zmučená duše musí provést rituál, při němž jiná duše musí převzít její muka, aby se mohla osvobodit. Znovu stojíme před školkou. Dostat se dovnitř je překvapivě snadné, protože vchodové dveře zůstaly otevřené poté, co jsme je předchozího dne vyrazili a nechali tak. Budova se zdá být prázdná a tichá, až příliš tichá na to, abych se cítila příjemně. Skoro na mě působí stejnými vibracemi jako její opuštěný protějšek z mých časů. Stejně opuštěná a plná zlověstných předtuch, s výjimkou drastického rozdílu ve stavu budovy. Ta atmosféra by se zpočátku mohla zdát opodstatněná tím, že do otevření školky zbývají ještě dvě hodiny. Teoreticky má být takhle prázdná. Předpokládali jsme ale, že ve skutečnosti prázdná nebude. Víme jistě, že tam ty potvory pořád jsou, Hju tam pořád je. Tohle je určitě jen past, která nás má nalákat na falešný pocit bezpečí. Musí to tak být. Třeba prostě jen odešli. Moli pronese, když prohledáváme jednu prázdnou místnost za druhou. Počkej, je tu ještě jedna místnost, kterou jsme zatím neprohledali. Odpovím a vzpomenu si na místnost, kde jsem Hiuan našla předchozího dne kotelnu. A tak z Moli projdeme dveřmi s oním známým nápisem Nevstupovat a sejdeme po schodech, které vedou do kotelny. Podívej, tamhle v rohu! To je, to je on. Molly ukáže, když najdeme Hugha, který vypadá, že je v bezvědomí. Teprve, když se k němu přiblížíme, podaří se nám pořádně si prohlédnout jeho okolí. Leží na kruhu obklopeném svíčkami, který se nachází hned vedle druhého kruhu obklopeného dalšími svíčkami, v němž ještě nikdo není. Mají to snad na svědomí ty záhadné entity, Zní to jako nejpravděpodobnější závěr, ke kterému se dá dojít, ale proč? Měli v plánu provést nějaký zvrácený rituál, do kterého by se zapojil tento nevinný předškolák? Co, co se stalo? Hugh slabě pronese, když otevře oči. Byli si v bezvědomí uvnitř tohoto kruhu Hugh? To ti udělali ty dvě bytosti? Víš, kde by mohly být? zeptám se ho. Než však stačí vyslovit odpověď strnule a vyděšně zírá na něco, co z moly zprvu nemáme šanci vidět, protože to je přímo za námi. Něco nebo spíš někdo. Ty dvě bytosti se konečně odhalily. Blíží se k nám stejným mučivým způsobem, který se stal jejich poznávacím znamením. Mohli by nás chytit hned na místě, ale místo toho udělali něco, co mě opět přiměje pochybovat o jejich povaze. Ohledli se ke schodišti, které vede před kotelnu, ale nic tam není. O pár vteřin později je slyšet, jak se otevírají vchodové dveře školky, následuje zvuk kroků a šramot. Do budovy vstoupil někdo další a ty dvě entity to věděli dřív, než se to skutečně stalo. Když se před několika vteřinami ohlédli, sami předvídali, co se stane. Moli a já rychle využijeme té chvilky nepozornosti, popadneme Hjua a vyběhneme z kotelny. Očekáváme, že ty dvě bytosti rychle zareagují a dají se do pronásledování. Ale opět popřeli mé očekávání, protože stojí na místě a pozorují nás, aniž by hnuli brvou. Člověk by se mohl přiklonit k názoru, že se nehýbali, protože byli šokovaní naším náhlým útěkem a neměli čas reagovat. Ale já nevěřím, že to byl motiv jejich chování. Vypadalo to, jako by se nehýbali ne proto, že by byli překvapeni, ale naopak, jako by se neobtěžovali s naším pronásledováním, protože s námi mají později jiné plány. Vrhneme se ke vchodovým dveřím v naději, že to prokleté místo jednou provždy opustíme. Ale zastaví nás dva lidé, které jsme předtím slyšeli. A jeden z nich nám je velmi povědomý. Ty, já věděla, že tu budeš. Věděla jsem, že budeš mít něco společného s Hughovým zmizením. Včera večer jsem se spojila s vyšším vedením školky a s policií a ti mi potvrdili, že jediný, kdo tu měl být přijat do práce, byla Molly. Podívej, nevím, kdo jsi, odkud pocházíš ani čeho chceš dosáhnout. Ale to, co jsi udělala, je protizákonné a musíš to odčinit a vidím, že Mol je tu s tebou, takže je mi líto, ale je také spoluviníkem a bude také vyhozena. Rebeka rozlobeně vykřikne, zatímco policista, který ji doprovází, stojí po jejím boku a snaží se nás zastrašit svým přísným postojem a vážným pohledem. Ale slečno Rebeko, oni nejsou ti špatní. Ty dvě zrůdy jsou ti špatní. Ty dvě příšery, které tu žijí, jsou ty, které mě unesly. Cindy a Molly mě přišli zachránit. Hju vysvětluje poté, co mu Rebeka gestem ruky naznačí, aby šel k ní. Ale on tvrdošině odmítá a dál pevně svírá mou ruku. Než kdokoliv stačí sformulovat odpověď na Hjuva slova, obě entity jsou tu zpátky z kotelny. Co, co to sakraje? Rebeka nervózně vykřikne v panice, zatímco její obličej zbledne. Všichni ustupte! Nařídí policista, když udělá krok vpřed, vytáhne pistoli a několikrát po bytostech vystřelí, přičemž použije celý zásobník. Bytosti viditelně zavrávorali, ale nevypadají, že by jim kulky nějak výrazně ublížily než stačí nabít další zásobník, bytosti se na něj vrhnou a popadnou ho za ruce a nohy stejně jako popadly mě, když jsem se s nimi setkala poprvé. Policista na krátký okamžik vykřikne bolestí, než ho tvorové pustí a on zůstane ležet na podlaze bez hnutí a beze slova. Nestihnu zkontrolovat, jestli je v bezvědomí nebo mrtvý, protože Molly, Hugh a já už sprintujeme k východu. Rebeko, pojď, musíme se odsud dostat. Vykřiknu a pobídnu jí, aby nás následovala. Zdá se, že mě ignoruje, protože stojí na místě a hyperventiluje. Je jasné, že je příliš šokovaná, než aby něco udělala. Prostě stuhla hrůzou. Entity využijí této šance a zmocní se jí. Cindy! vykřikne nakonec, když jí bytosti odtáhnou do herny. Neváhám a běžím jí na pomoc. Cindy, počkej! Moli se mě snaží zastavit. Nemůžu ji tam takhle nechat, Moli. Ty a Hugh můžete jít domů, ale já tu musím zůstat, odpovím. V žádném případě tě tady nenechám. Taky zůstávám tady s tebou. Moli mě ujistí. Já taky neodejdu, Hugh se přidá. Všichni tři se rozběhneme do herny, kde je Rebeka držena. Je v bezvědomí, zatímco obě stvoření na nás zírají ze dveří herny, když se k ním blížíme. Poslouchejte, ona s tím nemá nic společného. To já jsem ten, koho chcete, že? Poslali jste mě zpátky v čase, když jsem se s vámi poprvé setkala. A teď mě sledujete a tohle všechno děláte, abyste mi dostali, je to tak? Řeknu stvoření v očekávání odpovědi, které se nedočkám. No tak, odpověste mi. Můžete si mě vzít, jestli chcete, když necháte všechny ostatní na pokoji. Dodám, ale tvorové stejně mlčí. Řekněte něco, vždyť se vám vzdávám. Jediné, co za to žádám, je odpověď. Znovu vykřiknu a jsem čím dál zoufalejší. Chvíli to trvá, ale tvorové se konečně odhodlají k reakci. Cindy! Pronesou obě svými zkreslenými hlasy, ukážou na mě a ustoupí stranou od dveří herny, čímž mě vyzvou, abych vešla dovnitř. Molly mi položí ruku na rameno a zavrtí hlavou. To je v pořádku. Zamumlám na ní, když jdu do herny. Jakmile vstoupím dovnitř, dveře se prudce zabouchnou a já s Rebekou zůstaneme uvnitř a Molly, Hugh a obě entity venku. Křičím a snažím se dveře otevřít, ale je to zbytečné. Rebeka a já jsme v pasti. Třesu jejím tělem ve snaze jí probudit. Au, bolí mě hlava, bolí mě hlava. Pronese, když pomalu přichází k vědomí. Rebeko, jsme tu obě uvězněné, ty dvě bytosti jsou z Molly a hjujem venku. Nervózně ji vysvětluju. Cindy, cože, jsme tu uvězněné? Zeptá se zmateně. Jo, musíme něco udělat, odpovím. Mám v kapse klíče, otevírají se jimi všechny dveře v téhle školce. Řekne, když jde ke dveřím, vytáhne klíče a snadno je otevře. Skvělé, teď musíme najít Molly a Hugha. Řeknu, když výjdeme z herny. Ale, ale ty věci jsou pořád tady, ne? Musíme odejít, musíme hned pryč. Rebeka znepokojně odpoví, když jí zbledne tvář a začne znovu hyperventilovat. Můžeme odejít, až se postaráme o Molly a Hugha. Nepřišli jste sem, protože se Hiu ztratil? Vykřiknu. To nemá cenu, tady straší, všichni jsme teď prokletí. Potřebuju domů, ano, potřebuju dlouhou sprchu. Potřebuju domů, domů. Začív v panice, než se s křikem rozběhne k východu a opustí budovu. Sestoupím po schodišti a znovu se vydám do kotelny. Vím, že tam budou. Hiu a Molly leží na podlaze uvnitř dvou kruhů, které pro ně bytosti připravili. Obě bytosti je popadly za ruce a nohy, přičemž větší z nich popadla Moly a menší Hiua. Samozřejmě jsem byla tak pošetilá, že jsem se domnívala, že jde jen o mě. Nikdy jsem nebyla jejich hlavním cílem. Vždycky se od začátku zaměřovali na Molly a Hiua. Nebyla jsem nic jiného než pěšák, kterého potřebovali, aby zhromáždili všechny ostatní figurky na správném místě ve správný čas. Obě bytosti se rozplynuly ve vzduchu, když sebou Molly a Hugh začaly škubat, jejich těla se začala měnit a deformovat způsobem, o kterém jsem si nemyslela, že je možný. Začaly jim padat vlasy, jak se jejich kůže měnila v něco podobného tavícímu se vosku. Vrhnu se k ním a pevně Molly chytím za ruku. Cindy, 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 Cindy. Molly opakovaně křičí, jak se jí hla začíná zkreslovat a je čím dál hůř rozumět. Její ruka bledne, když mým tělem projíždí intenzivní vlna bolesti. O zlomek vteřiny později ztrácím vědomí. Když se proberu, zjistím, že jsem úplně sama. Stvoření Molly Hugh, všichni jsou pryč. Když se toulám školkou, vidím, že vypadá stejně schátrale a opuštěně, jako když jsem do ní poprvé vkročila. Po živé a plné školce z roku 2001 nezbylo ani stopy. Pavučiny, plesnivé zdi, rozbité hračky a rozpadající se dětské atrakce, to všechno je zpátky. Nadskočím, když ucítím, jak mi v kapse vybruje můj smartphone. Od chvíle, kdy mě poslali zpátky do roku 2001, byl neaktivní. Ale zdá se, že už zase funguje. Ahoj, Sindy, právě mi skončila směna a jsem na cestě vyzvednout tě ve školce. Jaký byl tvůj první den, drahoušku? Máma řekne do telefonu a já se rozpláču. Jsme na konci příběhu. Snad se vám tedy líbil a já se budu těšit na zpracování dalšího. Mějte se zatím krásně a ahoj!